české zprávy. Nejčastější česká jména. Podle údajů Českého statistického úřadu se v roce 2023 narodilo nejvíc chlapců se jménem Jakub a dívek se jménem Eliška. Obě jména jsou v Česku populární dlouhodobě. Druhé a třetí nejčastější jméno pro chlapce jsou Matyáš a Jan, pro dívky Viktorie a Anna. Z porodnic si ale loni rodiče odvezli i děti pojmenované pro Čechy nezvyklými jmény. Chlapce se jménem Baltazar, Samal či Timotej, nebo dívky pojmenované jako Ajša, Odeta nebo Vilemina. Některá jména se drží na vysokých pozicích oblíbenosti i díky tomu, že se v rodinách dědí po generace. Otcové podle statistiků předávají synům svá křestní jména častěji než matky dcerám.